My srdečně vítám na vlastně posledním setkání před takovou prázdninovou pauzou. Další setkání potom bude v září, ale jo, a tady bude zahraniční přednášející a bude simultánní překlad. A takové setkání, které je spojeno s valnou hromadou naší, tak to bude až v říjnu potom. No, čili já tyto věci vyvěsím ještě na web a tam ten program si podrobně studujete. Teď hlavně přivítám našeho vzácného hosta, profesora Ivana Blechu, který působí na Univerzitě Palackého v Olomouci. Je to filozof, léta dělá vedoucího katedry filozofie, věnuje se fenomenologii, současné filozofii, napsal spoustu knih a odborných článků, to všechno si můžete vyhledat, ale je to hlavně náš vzácný příznivec našeho klubu, jedna z našich opor, když jsme v nějaké tísni, tak se na něj obracíme a on nám s tím tak nějak pomůže. No a vystoupí s tématem o kritice vědy, co dělá vědu věrou, tak to je téma, který my hrozně potřebujeme, abychom těmi bludnými balvany vrhali správným směrem. Takže nebudu už dál zdržovat a poprosím pana profesora, aby se ujmul přednášky. Tak děkuji za milé přivítání. Já jsem filozof a mezi filozofy bohužel musím sebe kriticky říct skoro z poloviny, hlavně tam, kde vládne postmoderna, je dost velká skepse k vědě, což dneska ještě uvidíme. Takže někteří kolegové dost těžko chápou, že jsem příznivec Sisyfa a takové jaksi radikální prezentace vědy. Protože se taky obecně soudí, že třeba filozofie je z principu trošku volnější, že nemůže být přece tak exaktní jako medicína nebo fyzika a že si může i ulevit. Já si to nemyslím. Navzdory tomu, že se zabývám fenomenologií, která je dost taková rozmazaná, tam patří třeba Heidegger a to je pozdvižení filozofické ve 20. století. Ale přesto přece všecko si myslím, že se filozofie dá pěstovat taky jako věda, což konec konců snad vyplyne z toho, co dneska budu chtít říct. Já bych jenom ještě upozornil, že jsem ze Zlína, potřebuju se dneska ještě dostat domů a tak budu muset tedy skončit v těch 18.30. Doufám, že když bude, má být dneska demonstrace na Václaváku, že ta tramvaj projede, tak pak, když bychom nestihli diskuzi, tak se omlouvám, já budu muset zmizet. Já bych tu přednášku rozdělil na tři části. Nejprve bych se svěřil s takovou osobní zkušeností, jak jsem byl konfrontován osobně už s pavědou i na půdě univerzity a co z toho vyplynulo. Vlastně taková jakási skepse osobní. Potom bych se zamyslel nad tím, proč tomu tak je a jaké je tady takové filozofické nebo teoretické zázemí, které podporuje tohle rozmazané vidění vědy a umožňuje jí vlastně nakonec vstup na třeba i univerzitní půdu. A v závěru bych se pokusil, nebo v té třetí části, říct, co si teda myslím, že by mělo dělat vědu vědou a co by nás, doufám, že jsme tady příznivci všichni vědy, že jsme mezi svými, tak co by nás mohlo opravňovat být v opozici vůči pavědě, mít nějakou argumentaci a třeba i být přísní vůči ním, protože otázka je, jestli z akademické půdy, která má být symbolem svobody bádání, máme tvrdě vypuzovat astrology nebo homeopaty, není zas tak úplně jednoduchá odpovědět si na to, kde je hranice mezi svobodou bádání a nějakou striktností, která zas musí mít svůj řád. Tak já se přiznám, teď mě teda zrovna krátce před přednáškou kolega Zlatník, docent, vlil trošku optimismu do žil, že je spousta mladých lidí, kteří jsou nadšení zastánci kritické vědy, což mám radost. Já teda osobně mám spíš méně pozitivní zkušenost. Mám dojem, že ta poslední generace je spíš pokažená takovou nevázaným putováním po internetu a hledáním různých nezávazných alternativ.
A mám strach, že se teda ta ezoterika a sklon věřit různým bludům spíš šíří, než omezuje. A zatím v tomhle ohledu jsem dost bezradný, jestli to médium internetové, které má poskytovat tolik fascinujících možností a vědomostí, je k užitku, nebo jestli je dobře užíváno. Protože kam se podívám, tam i mezi relativně poučenými lidmi narážím na překvapivé sklony věřit různým hloupostem a akceptovat pavědu. V medicíně, že jo, ta má být exaktní, pracuje s životem a ta by měla být velmi tvrdá, velmi přísná. Tam, jak víte, je poměrně nakonec možná největší problém s různými alternativami a s alternativní medicínou a se jim průsakem i do obecného povědomí. Skoro každý druhý člověk, kterého znám, chodí třeba teda z nouze k opravdovému doktorovi, ale bokem k léčitelům a ke kartářům a k astrologům. Takže není to jednoduché. A já sám jsem teda, když dovolíte, i trošičku snad lehčím způsobem, byl konfrontován, a to přímo na své akademické půdě, s takovými neblahými jevy, které mě teda dost rozčilily, takže jsem se zamotal potom do velmi náročných a namáhavých debat, od kterých mě kolegové zrazují, ale které mi jaksi nedali a ze kterých jsem jaksi nevyšel nějak vítězně, teda musím říct. Takže pořád mě to pálí a trápí. První byl, obojí se vlastně týká Sisyfa teda trošku, protože tak jsem se vlastně taky dostal do kontaktu s osobního se Sisyfem a s kolegy ze Sisyfa. Jako jejich podpůrce a zároveň taky ten, který potřebuje i jejich ochranu a záštitu. První problém byl, že asi už to bude 10 let, na naší univerzitě v rámci Centra inovativního vzdělávání probíhal kurz další výuky učitelů. Ten kurz vedla doktorka Asenza, to jméno se tady možná ještě několikrát mihne, a v jednom z těch přednášek v rámci toho workshopu si pozvala astrologa. Je to známý astrolog, který vystupuje v soukromých rádiích každé ráno v 7 hodin, nevím, nějakém rádiu, prezentuje horoskopy. A ten měl přednášku, jak vychovávat děti podle hvězdních znamení. Doporučoval učitelkám podle toho, jak se dítě narodilo, v jakém znamení, takže by se k němu mělo psychologicky přistupovat a přizpůsobovat mu teda výuku nebo vzdělání. To vzbudilo pozornost, myslím, že zrovna i Sisyfa, který se nad tím pozastavil. A ta doktorka Asenza napsala dost takový ostrý, ostrou reakci do žurnálu našeho, to je takový univerzitní časopis, ve kterém se rozčilila nad tím, že to je, že jsme zase zpátky v totalitě a že to je vyhánění takovýchhle přednášečů je znova návrat totality a ohrožování akademické svobody, že přece nemůžeme dopředu třídit, kdo smí a kdo nesmí přednášet, že je to věc diskuze, že těm, co se to nelíbilo, takže tam měli vystoupit a diskutovat. Já jsem se tehdy naštval a napsal jsem reakci taky do žurnálu na tu kolegyni. Argumentoval jsem zhruba tak, že akademická svoboda má samozřejmě své meze, nemůže přednášet kdokoliv z ulice, že existují určitá pravidla, která jaksi třídí toho, kdo může a nemůže přednášet, že to s akademickou svobodou samozřejmě nemá nic společného a tak dále a tak dále. Ona se pak do mě pustila znova, že to je, že jsem nehorázný dogmatik a materialista a oni to potom rozšířují na další invektivy, že jsem imperialista a já nevím, co všecko ještě. Přešlo to i do osobních dopisů. Já jsem z těch dopisů s hrůzou zjistil, že ona to opravdu myslela vážně, tu astrologii, ačkoliv to měla být doktorka pedagogiky, která řídí Centrum inovativního vzdělávání na univerzitě.
Protože já jsem si myslel, že to je něco, jako když na táboře skautském se hraje na Indiány, jo? Takže jako teda si zahrajou tak jako modelově na nějakou astrologii. Ale ona opravdu si myslela, že to má co vědecky říct. A ono to trochu vyšumělo. Na tom jejím webu se samozřejmě hlásili, což mě taky trošku ranilo, spousta učitelek, že to bylo bezva, ať se nenechá otrávit, a že jsme dogmatici a imperialisti a komunisti teda taky. A malý problém byl, že se jí zastal můj vlastní student, doktorant, dneska nebudu ho jmenovat, zvlášť, když to bude veřejně na webu, že učí teď na Ostravské univerzitě. Zrovna dělal u mě zkoušku z filozofie, nebo já jsem byl oponent jeho práce. Samozřejmě velmi nadaný, on to dělal spíš z teorie literatury, takže já jsem to oponoval z takového filozofického hlediska. Ta práce byla teda jaksi výborná o Faulknerovi, ale napsal v časopisu A2 článek, který nazval dost... Mně se to teda dotklo, jestli to myslel tak, jak já si myslím, že to myslel. Nazval to Tluče bubeníček, čímž nějak zprostředkovaně odkazoval na knížku od Günthera Grasse Plechový bubínek, kde ten bubínek je symbolem fašismu. Teda jako. Ten skřet, který na něho se naučí bubnovat, tak má radost, že dělá kravála a nechá se tím strhnout. Že jo, do toho, jestli tu knížku dobře znáte, jestli já ji dobře chápu teda, nechá se strhnout do toho nacistického, fašistického proudu. Takže mě ten bubínek vsunul do ruky, takže už kromě komunisty a imperialisty a dogmatika jsem i fašista. A hrozně se tam zastával právě té asenzi, že to přece tak má být, že věda si o sobě příliš myslí, že to je vlastně zprofanovaná, spolitizovaná, etablovaná podvodnice, která přece si myslí, že má patent na pravdu a každý, kdo myslí trochu jinak, musí být vypuzen, zadupán, zničen, sterilizován a že je to, jak si věda bytostně postavená na tom, neschopná myslet něco jiného. On to potom v jiném článku rozšířil na povahu celé racionality. Já vám jenom přečtu krátkou ukázku. V jiném článku taky v té A2 napsal, že rozum, na kterém stojí věda, že jo, na rozumu. Rozum je neustálou válkou pohlcující to, co je jiné, cizí, nadbývající, vzdorující, což je v našem případě klasický západní logos, o němž dnes víme, že se podezřele často jeví jako třídní, imperialistický, represivní, reifikovaný, exploatační, falocentrický a tak dále. Je to mýtus, který si začal myslet, že je logický, že jenom věří, ale i ví. On, když tu zkoušku udělal, tak se mě ptal, jestli jsem četl tenhle článek, že se diví, že jsem mu to dal. Což mě urazilo, protože mě podsouval takovou nízkou chuť pomstit se zbaběle. Ale ten článek mě trošičku, teda se přiznám, zaskočil. No, sotva jsem se otřepal z asenzi, jsem takový hňup, no. Tak jsem narazil na jiný případ, to bylo tím, že dostal bludný balvan doktor Páleš, nevím, jestli jste to jméno někdy neslyšeli, má webové stránky sofia.sk. Je to bývalý formalistní lingvista, kdysi, když začínal, tak dělal asi užitečnou práci, dělal nějakou strukturaci slovenštiny, aby se dala převést do nějakého počítačového jazyka, já tomu teda nerozumím. A potom, protože tam asi nebyl tak úplně úspěšný, tak se přeorientoval na svůj vlastní obor, který založil, ten se jmenuje angelologie, a je to, teorie,
která tvrdí, že jednou za čas se vynoří archanděl nějakého zaměření. Je to něco jak 12 měsíčků v pohádce, vždycky vládne určitou dobu a podle starověkých babylonských mýtů má každý z těch archandělů nějaké zaměření. Někdo je orientovaný na hudbu, nějaký ten archanděl, někde na lásku, některý na vědu a filozofii, některý na agresivitu a tak. A podle toho, kdy vládnou, mělo by to trvat zhruba tak 30 let, to jejich vládnutí, a vrací se přesně v periodách po 500 letech, tak se dá prý rozpoznat v dějinách nápadný výron lidí, kteří jsou tím archandělem jako vedení nebo géniu teda toho zaměření. Takže když vládne archanděl hudby, tak se dá najít nadprůměrný počet hudebníků nějaký. Když vládne archanděl Michael, tak jsou filozofové prý zas. Když ten nějaký agresivity, já je všechny neznám, tak je hodně násilí a tak dále, tak dále. Oni se někdy míchají, takže když vládne, ještě doznívá vláda hudebního a ještě už vstupuje agresivní, tak se prý objevují hudební nástroje, které jsou ostré a takové špičaté. A tak dále, takhle to míchá. A teď on má ty přesné periody, a z toho odvozuje, že se to dá prolongovat, teda prodloužit do budoucna, že by se takhle dala předpovídat budoucnost. Že, jo? Že se dá zjistit, pozor, teď za 30 let přijde vláda tohohle archanděla a bude hodně hudebníků. Tak si kupujte MP3 přehrávače a budete moct poslouchat muziku v nadměrné podobě. Protože se takhle různě vyskytuje, vystupuje, tak dostal bludný balvan, myslím, že bronzový, taky proto, že se nějak vetřel do přízně na přírodovědecké fakultě, dostal tam nějakou cenu omylem a publikoval v nějakých listech, které ku podivu nějakých endokrinologických, protože on tvrdí, že ten výron způsobuje nějaké hormonální změny vždycky, tak mu tam otiskli tu jeho studii. No on se samozřejmě strašně rozčílil a začal nadávat Sisyfovi, že jsou to dogmatici, imperialisti, falocentristi a já nevím co všecko. Což mě taky zase rozčililo, tak jsem se pustil s ním do polemiky. A on je zajímavý typ, že teda to se musí ocenit. Všechno, co se kolem něho šustne, vyvěšuje na svých stránkách. I ty negativní reakce. Protože on si je tedy tak jist svojí převahou, že si myslí, že zobrazením polemiky zhanobí ty veřejně zostudí ty, co s tou jeho angelologií nesouhlasí. A já jsem se s ním pustil do asi 5leté debaty, za kterou se stydím, ale musím se bohužel přiznat k ní, která má 70 stran. Jestli to můžu veřejně říct, jsem prostě vůl, kolegové si ťukají na čelo. Nejdřív to začalo nevinně, že jsem tedy říkal, že si bludný balvan zaslouží. A pak jsme se teda pustili do debaty. A pořád jsme se nemohli dostat přes to první, protože já si myslím, že když se nad tím zamyslíme, tak musí ta jeho teorie ztroskotnout na první otázce. Totiž jaké má, když chce být exaktní a předpovídat skoro na 30leté periody po 500 letech vládu třeba malířů, nebo archanděla, který ovlivňuje malíře, nebo, tak se musíme zeptat, jaké máte kritérium exaktní velikosti těch lidí, že je větší Rembrandt nebo Picasso a jestli tak kolik Rembrandtů se vejde do Picassa, a abyste mohl zvedat nějaké exaktně plánované vlny, to jako prostě nemůže, že? On tvrdí, že to má podle citačních indexů a tak dále a tam zase, že musíte položit otázku, od koho. Je to Angličan, který sleduje ty ohlasy, nebo Rus, nebo Dán, nebo je to katolík, nebo marxista. Nebo, to je, prostě si myslím, že tady se může skončit u úvahách o tom, jestli nějaká angelologie má smysl. A on si nedá říct, protože on do toho plete nějakou statistiku, které já teda bohužel nerozumím, a na té mě ubíjí. No, nicméně nejdřív odběhlo asi 40 stránek diskuze jenom mezi námi a já jsem myslel, já už jsem pak řekl, že už nemám sílu a končím. Mimochodem ti ezoterici jsou takový,
dost agresivní, teda musím říct. Já vám přečtu s dovolením, co tam jako se dá taky dočíst té jeho korespondenci. To je taky jeden z důvodů, proč jsem pořád měl potřebu s ním diskutovat, protože pak už šlo o takovou chlapskou rvačku, že jo. Když mi potom na konci tady něco napsal, tak jsem to nemohl na sobě nechat, že jo, ale smysl to asi nemá. Například, jste buď polointeligent nebo bezcharakterní člověk, možná obojí, a to vám dodává sebejistotu namyšleného idiota. Lidem jako vy bych odepřel privilegium volit nebo být volen do vyšších společenských funkcí. Je třeba vás zařadit do nižšího stavu s omezenou možností škodit, snad byste pak byli motivováni začít se sebereflexí. Je smrtelná chyba téhle společnosti, že vás prohlašuje za rovné skutečným lidem v plném smyslu slova, protože slovně apelovat na čest nebo rozum u vás nelze. Měl by vás vymést z univerzity tyhle vaše prasárny, jako když Kristus vybičoval kupce z chrámu. Zřekněte se Sisyfa, odsuďte jejich praktiky a pak se můžeme o něčem bavit. No, tak jsem to nechal a teď zhruba po roční pauze jdu po chodbě univerzity a co čert nechtěl, teď to tady někde nemám, okamžik, tady si musím dát. Jo, volal mi nějaký doktor Úl, že na přírodovědecké fakultě naší univerzity se bude konat diskuze s Pálešem a že četli tu moji polemiku a jestli teda já bych jako tam nechtěl přijít. A já jsem říkal, konečně na přírodovědecké fakultě, to bude úžasné, ti ho za 5 minut vynesou v zubech, já tam budu triumfovat. Ani jsem se nepřipravoval na tu přednášku nějak moc a hodně jsem souhlasil. Ono to bylo samozřejmě pod hlavičkou nějakého zase inovativního programu, který platila Evropská unie, takže jsme se tam fotili u vlaječky, nejdřív s Pálešem, někde to mají v Bruselu. A já jsem po 3 hodinách odešel jako spráskaný pes. Tam bylo asi 30 jeho nějakých příznivců, kteří mě nepustili ke slovu, vypískali mě jako dogmatika, materialistu, falocentristu, neschopného pochopit principy statistiky. A já jsem ho neuhádal ani na tom, že jsem v polovině, když jsem byl zdrcen záplavou jeho... On do toho samozřejmě do té angelologie motá Junga a já nevím, co všecko ještě... archetypy a astrologie samozřejmě taky. Tak asi v půlce jsem se pokusil o výpad a řekl jsem mu, dobře, já možná se nevyznám ve statistice, nemám načteno, jaké jsou francouzští králové, protože ti prý se taky rodili podle archandělů. Zkusme to na té filozofii. Já vám můžu garantovat, že ve filozofii žádné vlny 500leté prostě nenajdete. A on zmlkl vítězoslavně, vytáhl náš slovník filozofický, který jsme s kolegy napsali v 90. letech a řekl, ty vlny jsou v tom vašem slovníku, pane. Tak jako chtěl mi vyrazit dech, že já vlastně nechtěně přispívám jeho angelologii jako významný teoretik, aniž bych to tušil. A když jsem řekl pro Boha, jak jste našel nějaké 500leté vlny v našem slovníku, tak říkal, když jsem počítal řádky u jmen, tak počet těch řádků je vlastně sunul do těch vln, když jich měli hodně, a přesně to odpovídá. Když jsem si uvědomil, jak jsme škrtali ty řádky, protože tam byl příkaz při tom vydávání i redakční, jak jsme navíc ten slovník postavili věcně a ne jméně, čili jména vůbec nejsou signifikantní pro ten význam, protože jsou významy těch filozofů jsou rozloženy do věcných hesel. Navíc jsme zaměření nějak, že jo, tak dále. Navíc on to pak promítl do nějakých struktur a stejně to tam nesedělo. Ale já už jsem byl tak umořený, že jsem prostě neměl už sílu argumentovat.
a on už to tam nějak doříkal. Já jsem pak, abych ospravedlnil naši přírodovědeckou fakultu, zjistil, že tam nikdo nebyl z přírodovědecké fakulty, že se to odehrávalo pouze na její půdě a byli tam teda jeho už připravení lidé, protože jsem zjistil, že tedy ten Úl Peter je jeho příznivec, který snad napsal i diplomovou práci na Slovensku, kde použil nějakou metodologii angelologie. Tak jsem se z toho otřepal, rok jsem se zotavoval z téhle porážky a pak jdu po chodbě, nebo otevřu si vlastně náš žurnál zase, ten slavný, a tam vidím článek, sofiolog Páleš hovoří o předpovídání budoucnosti. Je to v naší aule ta přednáška a co do, sedí tam naši studenti, které znám. Tak jsem se po třetí naštval, napsal jsem článek do žurnálu, kolik chodí po našich univerzitách Pálešů, kde jsem se trošičku s nadhledem teda na to podíval. Naštěstí teda fungují samočistící mechanismy, protože zase to byl dozvuk pořád toho pětiletého programu, v jehož rámci vystupovali na té přírodovědě, který bohužel jde trochu mimo tu univerzitu. To je nějaký program, který schvalují byrokrati na radnici. Stačí, když se tam podepíše někdo, kdo má nějaký titul, oni mu to jako přiklepnou, když to trošku hezky vypadá alternativně. A vlastně to s vědou a odborností nemá co dělat, jenom to využívá tu půdu. Jenomže zpětně to samozřejmě působí strašně, že jo? Tenhle článek napsal prvňáček, který, to bylo v listopadu, tak byl 2 měsíce na škole, byl na téhle přednášce a myslel si, že na univerzitě může slyšet něco o angelologii a o předpovídání budoucnosti. Tak to jako zas úplná legrace není, že jo? Tak na tom blogu je ten můj článek a diskuze, která zas má asi 30 stran, protože se do mě hned pustil jak Páleš, tak jeho nohsledi a znova jsme tam museli už po třetí úmorně řešit ty základní problémy. Dodnes to teda je neuzavřené. Když tady dneska seženu nějakou dobrou náladu a podporu, tak možná večer Pálešovi zase napíšu, ale kolegové mě... Problém je teda ten, že teď to můžu posunout do té vážnější roviny v tom smyslu, že nejenom kolega, který se do mě pustil v A2, ale samozřejmě je to v té diskuzi vidět, oni se třeba ti jeho nohslidi dovolávají některých teoretiků moderní vědy, těch postmoderních nebo filozofů, s tím, že je to ospravedlňuje. Protože bohužel musím teda, jak už jsem na začátku říkal, sebekriticky připustit, že některé ty postmoderní, takzvané hlavně teorie vědy a filozofie, nahrávají těmhle alternativám nebo pseudoalternativám a dávají jim do rukou arzenál. A u nás je bohužel takovým urputným zastáncem přesně tohodle slavný a uznávaný filozof Václav Bělohradský, který je často zván do různých pořadů, takže se skoro dá říct, že když už veřejnost se dožaduje hlasu filozofa, tak se obracejí na Bělohradského. A Bělohradský je zrovna ten, který velmi nepěkně mluví o rozumu a vědě. Mimochodem ten mladý doktorant je vlastně takový jeho žák, protože spolu velmi úzce spolupracují. A evidentní to je hlavně v jeho známé knize, která vyšla už ve 3. vydání. Jmenuje se Společnost nevolnosti, vydalo to sociologické nakladatelství a tam se teda o vědě vyjadřuje velmi nevábně. Vychází to teda z těch postmoderních kořenů jenom velmi rychle a stručně, pokud nevíte zhruba, oč jde. Postmoderna je samozřejmě jako takový pestrý a bohatý proud, těžko se dá charakterizovat, dokonce to ani nesmí se, protože postmoderna je bytostně proti jakékoliv charakteristice, čili ani na ní samotnou by se správně neměla uplatňovat. Ale rámcově lze říct, že což má dlouhé kořeny, i seriózní, například se dají vystupovat u Kanta,
Tvrdí ty teoretici, že my vlastně nemáme bezprostřední přístup k realitě, vždycky je zprostředkovaný buď nějakými formami našeho nazírání, jak třeba tvrdil právě Joška, nebo později, což hodili do oběhu takzvaní analytičtí filozofové nebo filozofové jazyka, že jazyk vlastně, že musíme vždycky mluvit, musíme používat nějaký znakový systém. Ten znakový systém je arbitrární, konvenční, čili kulturně proměnlivý a historicky proměnlivý. A my víme o realitě to, co nám dovoluje oni vědět ten používaný znakový systém, čili ten jazyk. A protože každá kultura má svůj jazyk, že jo, tak každá kultura má prostě svůj svět nebo svoji představu o světě, tedy taky svoji pravdu. Z toho plyne, že nemůže z principu existovat žádná, jak oni tomu říkají, takzvaná pravda s velkým P, a že kdo ji prosazuje, je terorista, imperialista a falocentrista. Takže se musí pěstovat, to je takový hit postmoderny, takzvaná polydiskurzivita, pluralita diskurzu. Všecko je dovoleno. Bělohradský vědeckým teoriím říká výrokové krajiny. A takovou výrokovou krajinu si může uplést každý podle libosti. Nikdo nesmí, nemá právo říkat, že výroková krajina jednoho společenství je horší než ta druhá. Všechny jsou na stejné úrovni, protože z principu neříkají nic o realitě, nemáme možnost najít nějaké kritérium pravdivosti a mají oprávnění jenom potud, pokud je dost lidí, kteří jsou ochotní sdílet. Jo? Čili jedinou autoritou pro takzvanou pravdivost těchto výrokových krajin je praktická chuť těch uživatelů se v ní vyznat a cítit se v ní dobře. Je to vlastně takové estetično, je to věc vkusu. No a teď se tady vytvořilo monstrum podle Bělohradského a těchto postmodernistů, které se říká věda. Je to spolek podvodníků, kteří vylákali peníze a statut a pozice a tituly od důvěřivých lidí, protože jim začali vtloukat do hlavy od osvícenských dob, čili od té moderny, proto tedy taky ta filozofie v opozici vůči moderně se říká postmoderna. A začala tvrdit věda, že ona ví, jak se dostat k realitě, že její výrokové krajiny jsou privilegované, protože říkají něco objektivního a daného, a že ty, co to neříkají, jsou špatné. Zřídila si instituty, nedotknutelné instituce, což jsou podle Bělohradského akademie a univerzity, na kterých se teď sebevědomě pohybují nositelé těchto pravd. A teď je už zapotřebí konečně vyhnat z těch ústavů a z těch univerzit a rozšířit do povědomí, že to byl všecko podvod, že to je jenom politická záležitost, že pravda je politická, říká Bělohradský, protože přihrává nějaký statut nebo nějaké pozice těm jejím nositelům, a že postmoderna je užitečná diverze na rozvracení tohohle z toho privilegovaného diskurzu. A tak se můžeme dočíst u Bělohradského konkrétně. Trošičku strpení na ty ukázky. Výrokové krajiny západu už dlouho pustoší krutá sekta vyznavačů objektivity, kteří chtějí, aby jejich pravdy platily všude a vždy a byly povinně hlásány ve zvláštních chrámech zvaných školy. Když promluví objektivně fakta, musí zmlknout každý protestující hlas, jinak bude prohlášen za hlas blázna či extremisty. Objektivita vyráběná tímto metodickým myšlením a odmýšlením od situovanosti každého vědění v síti lokálních, osobních, náboženských, morálních či tradičních vztahů není nic jiného než mocenskou konstrukcí, jejímž strategickým cílem je zbavit hlasu celé národy, třídy, rasy, kmeny, civilizace, živočišné druhy a planetu Gaia. Objektivita není nic jiného než souhrnné označení pro zuřivou lhostejnost, kterou se musíme naučit vyznávat ve škole jako etický předpoklad racionality. Bělohradský říká, neexistuje žádný objektivní popis světa. To jen neprůhlední idioti v nás i mimo nás nám předepisují, co ve světě má být popsáno. Ti idioti
se jmenují třeba předsudky, podvědomí nebo vůle k moci, tím mimo nás třeba historická nutnost, ekonomický růst, vědecké poznání či Severoatlantická aliance. Vědci se svými skalpely, inženýři se svinutými plány v rukou, dělníci s kladivy a vykasanými rukávy budou v protipříběhu, který si nové generace začínají vyprávět jako svůj, zvrhlými vrahy. Výsledky nadvlády majitelů pravd jsou všecky hrůzy 20. století, neboť jménem objektivity, pokroku, růstu, vědy se jen ničí a spaluje. Jedním dechem se Bělohradský samozřejmě hlásí k tomu modernímu médiu, jimž je teda internet, a hrozně se mu líbí prostředí, kterému říká blogosféra, protože to je prostředí, ve kterém se může nezávazně uplatňovat různorodost diskurzů, kde přestává platit zbytečná autorita vědců a objektivity, kde se mohou volně přepřahat a míchat kontexty. A blogosféra má být podle Bělohradského teď modelem jaksi vzdělávacího prostoru. Jo? Ještě citát dovolením. Zatímco mediasféra je postavena na strategickém hierarchizování a etikizování názoru a postojů, blogosféra je podvratnou konverzací, kde obíhají názory a interpretace nezaručené žádnými autorizovanými interprety, jako jsou zaměstnanci univerzit, ústavů či odborní kritici. Etiketizace odborník, diletant nebo neutrálně angažovaný fungují v mediasféře. V blogosféře jsou mnohem méně účinné a zastrašující. Všichni tu jsme jenom publicisté. Žádná interpretace není v blogosféře nelegitimní. Každá má svou existenciální a společenskou relevanci. Každý je tu odborníkem na svůj kus světa, na rozptýlené informace, které v něm dokáže sebrat a sdělit. Je v něm osvobozující energie, o které si myslím, že bude jedním z nejdůležitějších zdrojů obnovy demokracie v budoucnosti. Totiž tady je potřeba ještě v rámci té postmoderní teorie zmínit ještě jednu věc, a to je slavná, kterou budeme pak potřebovat už k té třetí části, a to je slavná kniha rakouského nejdřív fyzika a potom filozofa Paula Feyerabenda. On je zprostředkovaně vlastně žák Karla Poppera, který vydal knížku Proti metodě, která je trošku postavená do konfrontace k Descartovi, který naopak, jak víte, vydal slavnou rozpravu o metodě, s kterou jakoby začala ta moderní exaktní věda. Neboť v ní Descartes hledá nějaký neotřesitelný základ, který nebude moc být nějak vyvrácen a na kterém se může stavět ty pravdy s velkým P teda. Dneska nikdo takovouhle absurdní a absolutní nevyvratitelnou sebejistotu nezastává, ale je fakt, že ta moderní věda zřejmě potřebovala něco takhle zásadního a radikálního, aby se mohla od čeho odpíchnout. A on v té knížce Proti metodě, vlastně skoro jako Bělohradský, šíří náhled, že věda si myslí, že má tu pravdu proto, že prý má nějakou univerzální metodu, spolehlivou, která jí dovolí, aby doložila, že ty její závěry jsou nalezitelné v realitě, že nejsou vymyšleny. A celou tu knížku věnuje vyvracení tohohle bludu, a chce dokázat, že věda nemá žádnou takovou univerzální metodu. Ta knížka je z poloviny vlastně jako historii vědy, kde se dívá na to, jak se vlastně vynořovaly nové metody, jak se prosazovaly, a dokládá, že metody nejsou nic vážného, co by jako mělo korespondovat s realitou, ale že jsou to zase společensky nebo politicky dohodnuté formy nějakých postupů. Mezi nimiž je totální chaos, nemají žádnou kontinuitu historickou, na nic nenavazují. Je to velmi libovolné, takže vlastně co z toho ta věda dělá takovou vědu? Jestliže se podíváme, že není žádná spolehlivá univerzální metoda, že metody vznikaly ad hoc, jenom dokonce někdy jako uličnické výkřiky nové generace proti staré, že je nedrží žádný odkaz na realitu, ale jenom
určitá vůle těch uživatelů je chvíli držet a prosazovat, třeba i dogmaticky, proti mladé generaci, tak je to vlastně sociální konstrukt. Jo? Jak věda, tak metoda, to je právě zase to, co říká Bělohradský, věda je vlastně podvod, nemá žádnou metodu spolehlivou na to, aby mohla říct, podívejte se, my máme pravdu a všichni ostatní musí poslouchat. My jsme privilegovaný diskurs. A tak šíří slavnou teorii, které se říká, které i v teorii vědy, epistemologický anarchismus. Dělejte si, co chcete vlastně v té vědě. Nehrajte si teda jakoby na vědu. Každý diskurs je nakonec stejně cenný. Zase tady máme zpátky tu myšlenku, že věda si využila ten moderní patos pokroku a emancipace člověka a instalovala se nezaslouženě do vůdčí role. Máme tady jiné diskurzy, které jsou stejně užitečné, ale věda je ušlapává. Takže on je normálně otevřený příznivcem ezoteriky, alternativy, respektive nesmysl říkat pavěda nebo nevědecké, nebo, protože není-li žádné univerzální kritérium v nějaké uplatnitelné metodě a je-li chaos v objevování se metod, tak jak si může astrofyzika myslí, že je lepší než astrologie. Že? A tak tam má, já to tady mám, ale nechci unavovat citacemi, jak dovolím si jenom parafrázi, má tam pasáže, píše, moderní medicína vlastně neudělala až vůbec žádný pokrok. Jenom vytahuje peníze z kapes poplatníků. Léčitelé chudáci, vystrkovaní z obzoru a známkovaní jako šarlatáni, léčí vlastně stejně dobře, neboť věda nemá objektivní kritérium pro to, aby poznala medicína, co je zdraví. Zdraví je věc domluvy. To není objektivní stav, to je pocit. A když vám ten pocit navodí léčitel, tak je to stejné, jako když vám ho navodí na klinice, akorát je to levnější teda. Ale ty kliničtí lékaři budou vyhánět ty šarlatány, protože potřebují ty prachy od těch veřejných pojišťoven a od farmaceutického průmyslu, že to se jako teď hodně říká, že jsou to zaprodanci farmaceutického průmyslu. Tak nechme prostě ty léčitele volně léčit, tak ať si ten člověk jde, kam bude chtít. No, nebo let na měsíc. Na co to je? Pro drtivou většinu lidí to stejně znamenalo, že koukali na obrazovce, jak tam poskakují nějací panáci. Takže když si přečtou barona Prášila, tak se taky dostanou na měsíc vlastně stejným způsobem. Pro ně to jiný efekt nemá pro lidi. A je to zase levnější. A ušetří se miliardy dolarů za zbytečný let na měsíc, který, jak Farabén říká, stejně byl jenom politické gesto. Žádný reálný účinek to nemá, že? A tak dále, a tak dále. On pak napsal jinou knížku, která se symptomaticky jmenuje Věda jako umění. Protože říká, ve vědě je to vlastně jako v umění. Umění taky nemá, že se v umění nemá cenu mluvit o pravdě, ani o pokroku, ani o dějinách. Nemůžeme říct, že Rembrandt je pokrokovější nebo zastaralý ve vztahu k Picassovi, to nedává smysl. Nemá cenu říkat, že kubismus je lepší než impresionismus. Tam to tak prostě je. Někdo se rozhodl, že nějakou dobu bude tohle zastávat a taky to funguje. Tak ať je věda něco takového, tak si zvykněme, že to má být stejně nezávazné, stejně veselé, stejně estetické jenom. Slyšíte, že tady v té hutné teorii, exaktní, která má teda dost velké echo v teorii vědy moderní, tak zaznívá trošku ten bělohradský a ty útoky na vědu, které slycháme z některých těch, třeba i od Páleše v některých těch diskuzích. No a co teď teda s tím? Já doufám, že jsem navodil atmosféru na to, že jsme vlastně zamotáni do takového chaosu, který upřímně řečeno, protože si myslím, že nejsem ani imperialistický, ani falocentrický, ani dogmatický, agresivní, tak mě samozřejmě trápí. Jistě, že má člověk pochyby, kam až může jít s tím, že bude přísný vůči nějakým alternativám. Že jo? Kde najít to kritérium, kde můžu říct, tohle už ne. Můžeme si představit názorně dvě krajní situace. Buď budu tvrdě vyhazovat každého, kdo nebude smýšlet jako já, a nebo teda budu velmi otevřený, jak si přeju postmodernisté, a každý z ulice, kdo bude chtít proslovit něco za pultem na katedře fyziky nebo medicíny, tak bude moc mluvit, protože ta postmoderna k ničemu jinému nesměřuje. Že jo? Jestliže tam můžou astrologové a Pálešové, tak proč ne babka z Pavlače nebo
Tak kde je ta hranice? To je první takový, abych mohl s klidným svědomím brát plat jako univerzitní učitel a zároveň nedovolit, aby se to rozeželo, protože akademická svoboda je podle mě něco jiného, než možnost, aby na akademické půdě přednášel jen tak, kde kdo. Máme přece na druhou stranu akreditační postupy, které nejsou nic jiného, než prověřují nějakou kompetenci. Že jo? A v čem teda ta kompetence má být? Ty další věci. Je skutečně pravda, že věda stojí na šíření pravd s velkým P? Já teda s dovolením si nemůžu pomoct, ale podíváme-li se už jenom běžným pohledem na vědu, tak až na malé výjimky, které reprezentují nějací selhavší jedinci, tak nikdy si věda přece o sobě nemyslela, že má definitivně absolutní pravdu ve všem. Věda je spontánně postavena na kritice a skepsi a ověřování ve všech těch svých dějinách. Ona je vlastně velmi pokorná a skromná. Jak je možné, že se do hlavy profesora sociologie Bělohradského dostane představa, že věda je agresivní, která šíří pravdy s velkým P a vylučuje ze svého obzoru smrtelně do gulagu a osvětimí jako všechno, co je jiné. Jako to není možné. Už jenom v medicíně se koukám na kolegu, protože vím, že je z toho oboru. Přece za poslední, ten Farabén taky nemá přece pravdu, že medicína neudělala žádný pokrok. Za posledních 20 let snad udělala úplně obří pokrok, velmi nenápadní, díky novým technologiím. Diagnostické metody jsou fascinující, léčebné operační postupy. Vždyť se to taky projevuje prodlužováním věku jako lidí a rostoucí péčí. Na zavolání k nám přijede za 5 minut sanitka třeba. To je něco úžasného. Když to tak... A skvěle vybavená, když ty dnešní sanitky jsou takové operační sály. To není jako před 30 lety, kdy přijeli s nějakou osuškou třeba nebo náplastí. Že? A teď najednou máme slyšet jako takové výkřiky, že to je despotické, že to k ničemu nevede a že jsou to darebáci za prodanci farmaceutického průmyslu a že nechtějí vpustit alternativy, protože se bojí o svoje místo a jsou to dogmatici. To jako nedává smysl. Když ten kolega doktorant nadává na rozum, tak když si přece a řekne, že rozum je falocentrický, maskulinní teda, a darebák, který taky vylučuje alternativy, teď to přece tak není. Když někomu řekneme v běžném životě buď rozumný, tak snad přece nechceme, aby byl dogmatický a aby vyhazoval lidi z oken. Nechceme, aby byl kritický, opatrný, jo, dával si pozor a posuzoval situaci v nějakých kontextech. Tak já nevím, proč by rozum měl být takovýhle démon, kterého se musíme zbavit v moderní společnosti. Proč by měl rozum mít na svědomí všechny války 20. století. A teď ještě ta blogosféra, k tomu se možná ještě úplně nakonec nakrátko dostaneme. Já si myslím, že ten problém s tím fanděním, ten alternativám, není jenom úzce vědecký, ale že je společenský a dokonce politický. A že dokonce teď se provalilo, dokonce v posledních letech, to politično v jiném smyslu, než si myslí Bělohradský, v těch alternativách, protože ten internet vůbec nevede k tomu, že by lidé měli dost jaksi poučení, jak nakládat s těmi informacemi. Ten je opravdu zatím možná, třeba se to zlepší, šiřitelem chaotických, bezkontextuálních informací, které spíš nakonec vedou lidi, aby se uzavřeli kolem klubka jedněch problémů a už pak nechtěli nic jiného slyšet. A navíc ještě pěstuje takovou nebezpečnou sociálně-politickou patologickou představu, že právě držení se v té alternativě je zároveň nějaký vzdor vůči establishmentu. Jo? Tak, jak je to v té vědě, že proti lékařům, kteří jsou za prodanci farmaceutického průmyslu, ti chudáci léčitele, tak je to teď i v tom, že jo? Ty konspirativní teorie nebo fandění různým nesmyslům hřeje ty zastánce u srdce, protože si myslí, že oni tím objevili něco tajemného, co ostatní lidi neví a co jim dává sílu zdorovat proti té hydře
tak prostě toho establishmentu. A teď se to politizuje. Všimněte si, jak většina těch populistů, kteří se dostávají často teď k moci právě díky tomu, že vsadili na tu blogosféru slavnou, tak většina jejich argumentů je, já jsem jiný, u nás třeba Babiš, já jsem proti normálním novinám, já jsem proti normálním politikům. Stejně tak se dostal nahoru Trump a dostávají se nahoru Le Penová, taková, prostě najednou se objevila taková tahle alternativní věc, která má velmi úzkou souvislost s tím, jak se ta alternativa chápe v rámci vědy, takže já si myslím, že to je propojené. A když teda Bělohradský volá po tom, že blogosféra bude naopak zdrojem demokracie, tak já jsem spíš opačného mínění. Já mám spíš strach, že to tu demokracii rozruší. Jo, spoléhání se jenom na tom, že tam budou volně povlávat názory bez kontextu. A že se máme dobrovolně zbavit informací, které jsou důvěryhodné vlastně, chce Bělohradský. Že jo? Protože důvěryhodnost je právě to, ta krádež té moderní vědy, protože ona se do toho instalovala, přitom důvěryhodná není, tak je potřeba tu důvěryhodnost rozbít a to bude bezva, to bude ta demokratická anarchie. Já v tom vidím teda spíš nebezpečí. Takže tahle debata, kterou můžeme vést vůči alternativním vědám na půdě vědy, může být modelem pro debatu, která se teď dost vášnivě vede i ve společnosti obecné a má politický dosah, totiž mezi tím, jak ochránit nebo vrátit důvěryhodnost nějakým informacím, které sice pocházejí z nějakého autoritativního establishmentu, to si připustme, že univerzity a akademie věd je nějaký establishment, který si zatím spontánně a poctivě o sobě myslí, že by měl být důvěryhodnější než něco jiného a tu důvěryhodnost hlásí se k ní třeba tituly, jo, nebo publikacemi, nebo publikačními výstupy nebo prestižními časopisy, to si zase jak si přiznejme, ale asi to tak být musí. Ale ta důvěryhodnost podle mě nestojí na tom, co je předhazuje falešně Bělohradský a ostatní, že to je nabubřelé hlásání prav s velkým P, ale stojí někde úplně jinde. A je potřeba ji teda v tom případě chránit. A podobnou důvěryhodnost budeme muset začít hledat a třídit podle mě i na tom internetu. Bude se tam muset vytvořit nějaké důvěryhodné instance a naučit lidi pracovat s tím internetem tak, aby věděli, že zpráva z té důvěryhodné instance prostě má nějakou jinou váhu. Nemusí být pravdivá s velkým P, to v žádném případě, ale prostě aspoň nějakou tu spolehlivost nebo důvěryhodnost a ty ostatní brát s velkou rezervou, pokud si jich vůbec všímat. Teď to stejně k tomu směřuje, že se začíná debatit o tom, jak rozčlenit stránky na ty, které budou mít nějaké důvěryhodné zdroje a které ne. Přitom ta věda už si to tak vytvořila, ty naše akademické struktury chtějí být v tomhle ohledu právě takhle důvěryhodné. Celou dobu by mělo fungovat to, že nositel titulu a ten, kdo publikuje v nějakých prestižních časopisech nebo působí na nějakých katedrách, by měl být v tomhle ohledu důvěryhodný. A teď právě říkám, důvěryhodný nikoliv nutně takový, o kterém si mají všichni myslet, že má pravdu s velkým P, o které se nediskutuje. To vůbec ne, to jsou dvě různé věci. No a teď se dostávám právě k té třetí části, takové té trošku teoretičtější, ve které bych si tak sám pro sebe chtěl tenhle chuchvalec problému rozlousknout. Možná, že snad na konci bude lecos jasnější, než jak jsem to teď tak jaksi dramaticky zacuchal, abych vytvořil pedagogicky takové napětí, tak a přitom to podle mě je vlastně banální a jednoduché, až se trošku stydím tedy za to, co za chvilku řeknu, protože si myslím, že to vůbec není nic světoborného. Ale ku podivu, tváří tvář třeba tomu Farabendovi nebo i Bělohradskému, je potřeba to říct a potřeba to asi rozlišit. Jo? Takže podle mého názoru si stačí položit jednoduchou otázku. Teď teda odbočuju, začneme z trošku jiného soudku, ale vrátíme se zpátky k těm nakousnutým problémům na konci snad. Uděláme si takový malý myšlenkový experiment. Co teda, jak si opravňuje tu vědu, aby byla důvěryhodná, teď řekněme. Já jako zastávám teorii, že věda nutně si o sobě nemusí myslet, že má pravdu s velkým P, že to ani nejde a nikdy si to o sobě nemyslela. Celý její vývoj je ukázkou toho, jak se právě tvrdě
kritizují různé dosažené pravdy, jak se ten pohyb posouvá. Na druhou stranu to ale nesmí znamenat, že věda nemá usilovat o pravdu, že některá její tvrzení nejsou prostě nevyvratitelně pravdivá, to asi jako zase jo. Ale teď jde o to, jakým způsobem je dosáhla a jaké zázemí ta tvrzení mají. To bude pravděpodobně klíčové. Ne to, jak znějí a co říkají, ale odkud přišli a o co se opírají. A na to podle mě všichni ti postmodernisti zapomínají. Tak aby jsme to důvěryhodné zázemí odkryli, tak si uděláme takový jednoduchý pokus. Představte si, že sedíte na břehu moře a pozorujete ptáky. A vedle vás sedí básník, který taky pozoruje ptáky a napíše si rychle do náčrtníčku nějaké čtyřverší. A ještě vedle přijde turista, který se chvilku zastaví a řekne, bože, to je krása. A teď, když to vezmeme přísně, tak pozorovat ptáky už je vlastně jakoby jednoduchý proces, kterého se může chopit i věda. Neboť to je nějaké téma, pták mě zaujal. A vlastně už jednoduchá metoda. Pozorování je, pokud jsme se teda učili, úplně nejjednodušší metoda. Ale už to vlastně je metoda. Čili pozorovat ptáky znamená mít nějaké téma a uplatnit nějakou jednoduchou metodu, že jo? Kdybychom zůstali na téhle úrovni a mysleli si, že věda je vlastně volba nějakých témat a k ním příslušná metoda, tak jak je vidět, nenašli bychom vlastně rozlišovací kritérium od toho turisty nebo od toho básníka, protože oni v tu chvíli dělají to též. Oni taky pozorují ptáky, uplatňují nějakou metodu spolu se mnou a mají nějaké téma zvolené, ptactvo. A tak si můžeme položit velmi jednoduchou otázku. Co ze mě udělá ornitologa, že se odliším od básníka nebo od turisty, když vlastně na téhle úrovni používáme to též? Říkám to proto, že když si teď vezmeme tu knížku Feyerabenda Proti metodě, kde se zabývá vědou na úrovni metod a hledá nějakou univerzální metodu a vysmívá se tomu, že taková není a že metody jsou takové a onaké a dál už nejde, tak vlastně zjevně se pohybuje ve sféře, která opravdu nestačí k tomu, abychom vymezili to, co je věda. Protože uplatnění metody na nějaké téma nedělá ještě vědu vědou, ku podivu. Protože to též dělá básník nebo turista. Čili co ze mě vlastně v téhle situaci udělá až ornitologa? Zkusil by mi někdo teda pomoct, zkusit říct, co vlastně musím ještě udělat navíc, abych se stal vědcem v téhle situaci a odlišil se od těch ostatních. Vystudovat Já vím, kam míříte, ale je jako jednoduchá věc, za kterou se právě trochu stydím, protože to je banální, že se tam druhý den vrátím, na rozdíl od toho básníka od turisty, a za určitých opakovatelných podmínek se zápisničkem v ruce budu to pozorování opakovat a udělám si z toho záznam. A pak se tam vrátím třetí den a čtvrtý den a takhle budu postupovat 50krát, 60krát, 1000krát, 10000krát, udělám z toho záznam, který vlastně znamená, že má být přístupný buď mně v jiném časovém období, nebo, což je vlastně skoro totéž, prostě někomu jinému, tak, aby mohl nahlédnout, jestli jsem postupoval správně a mohl to zkusit po mně třeba znova, že jo. Tak zkusíme tady skončit, protože to je další činnost, kterou přidávám k tomu pozorování ptáků, na rozdíl od básníka a turisty. Totiž organizované, zaznamenatelné, intersubjektivně evidovatelné opakování té procedury. A to ale není metoda. Opakování není metoda, podle mě. Opakování je jiný druh činnosti, když zůstaneme u téhle primitivního příkladu, ale každopádně je to jiný druh, který teda vlastně teď dělá jakoby z té vědy teprve možnost být skutečnou vědou, i když to ještě k tomu je daleko. A já teda téhle činnosti už neříkám metoda, ale třeba zásada. A tak si troufám říct, že k vědě patří tři složky. Volba témat,
uplatnění nějakých metod a dodržování nějakých zásad. Témata a metody jsou nutné, ale nikoli v postačující podmínky k tomu, aby se něco mohlo prohlásit za vědu. Až to opakování, to znamená nějaká forma ověření, nebo když to řekneme vznešení, testování, udělá z toho pozorovatele ornitologa. Neboť básník i turista, jakkoliv se tam turista může vrátit, tak to svoje navrácení nepěstuje tak často a ne tak exaktně jako ten vědec. Nikdo z nich už dál jaksi nepostupuje v tomhle směru. Ale jakkoliv je to trapně banální, tak to opakování je naprosto klíčové. Ta potřeba a chuť opakovat. A to opakování prosadit jako nezbytnou zásadu k tomu, aby výsledek, který mi přinese nějaké pozorování ptáků, mohl být potom prohlášen za takový, kterému teď v moderní době říkáme vědecký. Tahle banalita podle mě se může dál rozvinout už ale do konfrontací, které jsou podle mě mnohem zajímavější. A hlavně hezky zaprvé vyvracejí tvrzení postmodernistů, a za druhé si myslím, dávají nám do rukou takovou velmi jednoduchou, ale účinnou demarkační linii vůči pavědám a ezoterice. Já jsem si udělal takovou tabulku, na kterou můžeme společně nahlížet. To tady nějak... Aha. To radši jenom takhle schodím. Já to tady... Já jsem tady, ať už to nemusím... Jo. Protože ty zásady se od té stránky, na které působí témata a metody, jaksi dost zásadně liší. Tam je v mnoha ohledech jakási zajímavý takový napětí a konflikt. Jo? Tak zatímco na straně těch témat a metod, podle mého názoru, může být naprostá volnost a svoboda, ve volbě témat by neměla být žádné omezení. Věda nesmí být omezena. A ve volbě metod zřejmě taky ne, i když nemůže být úplně anarchistka, patrně nějaké téma si k sobě žádá specifickou metodu, pochopitelně. Ale jaksi iniciaci se meze nekladou, tak dodržování zásad, což je toho požadavku, když to velmi zjednodušíme, požadavku na to ověřitelné opakování, teď to shrneme ty zásady do tohohle z toho požadavku, intersubjektivně ověřitelné, testování. Opakování je jedna z forem testování, že jo? Čili to trošičku vznešeně můžeme říct ověřitelné testování intersubjektivně. Tak přesto nejede vlak. To musí být striktní. Nemůže být pardon v žádné vědě, aby neměla nějakou formu intersubjektivního ověřování a testování a opakování. V tom ta věda musí být naprosto přísná. Odkud se vzalo ta potřeba opakovat? Pravděpodobně z nějakého tlaku reality, že jo? Že by ta realita mohla být jinak, když bych přišel druhý den. Čili podle mého názoru je v těch zásadách striktní tlak objektivity. Ty zásady se v té vědě vytvořily proto, protože tady bylo něco mimo naši vůli nebo mimo naši dispozici, něco, čemu jsme se vlastně museli podřídit. Ty zásady jsou vlastně zakotveny v objektivním stavu reality. Ty kvůli němu vznikly jako ošetření toho, k čemu dospějeme. Jo? Čili v nich je zdroj objektivity vědy nějakým způsobem hlavně. Protože metody a pozorování nebo volbu témat si můžu skutečně udělat od zeleného stolu, ale ty zásady mě jakoby vracejí do reality, protože jí se musím podřídit, když je chci dodržovat. Jo? To je další aspekt, který liší trošku volbu témat a metod od uplatnění zásad. Na straně témat a metod je velká euforie. To je ta část vědy, která přináší radost, rozechvění, protože tam si něco vybírám, tam něco
projektuji, tam něco zkouším. Je to dobrodružné, příjemné, veselé, nadšenecké. Kdežto potřeba uplatňovat zásady, opakovat do úmoru, zaznamenávat do úmoru, to je dřina. To trvá léta. Někde jsem viděl nějaký dokument o nějakém biologovi, který pozoroval někde žížaly a 8 let denodenně chodil v noci do laboratoře pozorovat ty žížaly, umořený, spocený, zničený. Ale to je vlastně teprve ten základ, který z pouhého pozorování něčeho dělá konec konců po tom závěru něco vědeckého. Šel. Čili dodržování zásad je zdrojem dřiny a námahy. Proto mají často vědci tendenci to odbít nebo to zkrátit tuhle dobu, protože to není jednoduché. V medicíně by se dalo mluvit o tom, jak dlouho se musí testovat třeba nějaký nový lék, že až 10 let, pokud vím. Proto taky, jestli si to dobře vysvětluje, ten farmaceutický průmysl, jakkoliv je často pofidérní, tak zas na druhou stranu musí někdy umět taky 10 let financovat výzkum, který pak skončí špatně, že jo. Tak to jako zas na druhou stranu není legrace, takže se zas těm farmaceutickým firmám neposmívejme. Na straně témata metod mohou být společenské tlaky, tam jako opravdu hraje roli, to mají postmodernisti pravdu. Se tedy, jakoby, když to tak teď prozradíme, jako kdyby ty postmodernisti uvízli jenom na tom, jako kdyby vědu dělali jenom témata a metody a zapomněli na princip zásad a na to, co sebou ty zásady nesou. Protože tady opravdu platí, to bychom se mohli shodnout, že ve volbě témat a metod hrajou velkou roli sociální tlaky, politické tlaky. Jo? Metody se, třeba témata se zakazovala, že jo, dřív. Nebo na metodu potřebujete nějaké peníze, že to je nějaký třeba, abyste mohli něco pořádně pozorovat pod mikroskopem, potřebujete zalobovat někde. Takže jsou v tom nepříjemné politické tlaky. Může tam fungovat nějaká skupina lidí, která lpí na té metodě a nechce dopustit jinou. A tam můžou být prestižní věci, lidská selhání, hádky, dogmatismus, všecko. Ale na straně těch zásad přichází vlastně cosi, co nemůže z principu podléhat politice. Protože by to prostě selhalo. Když máte testovat nosnost nějakého mostu z hlediska statiky, tak prostě musíte udělat určitý počet pokusů za určitého intersubjektivního ohledání, protože to potom ohrozí i ty, kteří by to rádi politicky ovlivnili. Musí být i v jejich zájmu, aby tohle bylo apolitické. Jo? I když politik může šmátrat do témata metod, tak jako vlastně musí dostat přes prsty v okamžiku, kdy by řekl, to už nedělejte tady tuto zátěžový testy, tam veselé projedeme. Neprojede. Tam jak si přichází příkaz zcela apolitický, ty zásady jsou vlastně asociálně apolitické. Což je na nich zajímavé, že se vyvinuli právě v té sterilitě vědy, která si získala tu akademickou svobodu ne proto, aby tady kula pikle a formulovala pravdy s velkým P, ale právě uvědomí si závaznosti, které má vůči těm zásadám, aby do těch zásad jim někdo politicky nekafral. Neboť ta akademická svoboda, ty ústavy i ty univerzity jsou hlavně postavené na tom, že si hlídají ty zásady. A že do těch zásad nesmí zasahovat žádná zlovůle, jinak je zlé. A nebo to aspoň potom těm politikům je potřeba říct, spadne vám ten most prostě, když já tady neudělám testy, nazdar. Tak oni si ho zavolají, no pojďte radši zpátky, že jo. Tak je to přece ve všem, sebevětší diktátor musí, ale i ty postmodernisté, i ten bělohradský, když se zapne televizi nebo jede vlakem, tak musí spoléhat na to, že ten vlak zatáčce jede nějakou rychlostí, která ho nevyhodí z těch kolejí. Že tam musí zpomalit třeba ten strojvůdce, tak to je podřízení se nějakým testovaným, že jo, už intersubjektivně zaznamenaným objevům, na které jsme přišli uplatněním těch vědeckých zásad a tady jako s tím nikdo nic nenadělá, žádné gesto vladařovo, jak často Bělohradský říká.
Co je na tom, že v zatáčce se musí jet s určitou rychlostí imperialistického, falocentrického a třídního? Že jo? Co je exploatačního na tom, že vyřadím z diskurzu tvrzení, že tam můžu jet větší rychlostí? Jako tady nemá vůbec v téhle... Jo, když vyřadím nějakou metodu, tak můžu být falocentrista a imperialista, protože jsem zaprodanec nějakého gamanože a chci zrovna tohle, ale v zásadách o tomhle nemá cenu mluvit. Ale na těch zásadách stojí věda, ona si je vytvořila v té historii. Takže na druhou stranu je to vlastně, což je další zdroj, je to vlastně zdroj úžasného étosu. To dodržování těch zásad přece z principu, jak je vidět, nemůže být předházeno vědcům jako něco dogmatického a nesnášenlivého. To je prostě přece absurdní. Ono je to vlastně zdrojem pokory, opatrnosti a skepse. Dítě v těch zásadách nádherný étos. To dělá vědu vědou, tenhle étos. Že musím, i když se mi nechce, a musím to sformulovat tak, aby to bylo přístupné dalším kdykoliv. Nesmíme se nechat mýlit dalším zajímavým aspektem, že aby to bylo dobře testovatelné, tak to často musí být přísně formulované. A ona, ta přísná formulace, vypadá jak pravda s velkým P, což ty postmodernisty rozčiluje. Ale to není myšleno tak, že já teď mám pravdu a všichni se sesypte. Skutečný vědec formuluje striktně a exaktně ty závěry právě proto, aby tím lépe byly ověřitelné, jo? Aby tím lépe byly testovatelné. Když bude vágní nějaký závěr, tak se to špatně testuje. Mně se zdá, že se tady jaksi nechávají postmodernisté chytit jak mouchy na mucholapku, že když vidí nějaké tvrdé vědecké prohlášení, tak si řeknou, haha, to je falocentrická, dogmatická pravda s velkým P a vylučuje alternativy, ale ve skutečnosti to tak není. Věda je ten dlouhodobý proces, ne jedno tohleto prohlášení. Každý vědec má za úkol formulovat to tak, aby to bylo dáno každému k dalšímu prověření. Tady je potom ještě jedna zajímavost, že závěry musí být ověřitelné nebo formulovány tak, aby byly ověřitelné, i když jsou možná úplně jasné a pravdivé. Jo? I tam je povinen vědec u jasné pravdy, která nemůže být nikdy vyvrácena, aby to bylo vědecké, sformulovat to tak, aby to bylo ověřitelné kdykoliv. Pokud to není, tak i když je to pravda, tak to není vědecká pravda. Ten požadavek se týká i jasných věcí, o kterých třeba není diskuze už v moderních. Nevím, jestli se nemýlím, ale často používám takový roztomilý příklad, že fotověslovníku naučným v tom prvním vydání je, že existuje teorie, podle které nemohou létat tělesa těžší než vzduch. A je to tam teď zdůvodněno na základě tehdejších výsledků. A za 30 let vyšly doplňky, ve kterých pod heslem létadla už se dočteme o historii letectví a o bratřích Wrightu a tak dále. Tyhle dva diskurzy jsou nesouměřitelné. Mimochodem tady postmoderna taky selhává, protože ona by chtěla tvrdit, že jsou to dvě výrokové krajiny, jejichž jedinou autoritou je vůle jejich uživatelů je prostě používat, a že když já řeknu, tenhle diskurs už je jednou provždy zprofanován a musí pryč, nemůže být součástí moderní fyziky tvrzení, že nemohou létat tělesa těžší než vzduch, tak by se pohoršovali, že to je vytěsňování alternativ a omezování vědecké svobody, což je přece absurdní. A ta alternativa k tomu, že mohou létat tělesa těžší než vzduch, už prostě padla, už nikdy nebude možné oprášit, prostě je nepravdivá. Čili ta, co tvrdí, že to možné je, je teda skutečně pravda s velkým P, ale musí být, aby to mohlo mít vědeckou ambici, formulována tak, že to vědecké na tom je, že bude formulována tak, aby byla ověřitelná. Je to sice pravda, ale tady máš a zkus si to teda. Pokud bych měl pravdu a nemohl ji takhle předvést, což třeba můžou být nějaké subjektivní pravdy, o kterých něco vím, že jsem někde viděl, jako třeba Peroutkův článek Hitler je gentleman, tak to jako může být pravda, ale nemůže, pokud nejsem schopen to předvést tak, aby to bylo dohledatelné, tak to nemůže být vědecká pravda. Jo? To jako zároveň, jak vidíte, neznamená, že ne všechna tvrzení, která nejdou převést do prověření v zásadách, nemohou být pravdivá, ale nemohou být akceptována ve vědě.
i když třeba pravdivá jsou. Ta věda je povinna je požadovat v tom, co si osvojí jako pravdivé tvrzení, aby bylo intersubjektivně ověřitelné. Tam je samozřejmě další věc, že zřejmě ty zásady mají svoje metody, jak mohou být uplatňovány. Existují nějaké metody třeba toho intersubjektivního záznamu, že? Nějaké grafy nebo já nevím. To zase jako ta kombinace může být. Jakmile takhle ty tři věci patří k sobě, tak už je zase od sebe oddělit nejde. Jo? To neznamená, že se to dá rozpadat. Ty témata, zásady a metody jsou jeden chuchvalec té vědě, které fungují jaksi vzájemně. Takže to. Ale teď je tady hrozně jedna zajímavá věc. Maličko, jestli dovolíte, dva takové filmové ukázky, abych si trošičku přihřál polivčičku v tom, že možná na tom členění teda něco je, protože takhle ta věda opravdu funguje. Nevím, jestli jste neviděli zajímavý seriál, třídílný teda film Aerosmith, o takovém biochemikovi, který v době první světové války se podílí na výzkumech nějakých kultur a přispěje k objevu nějakého léku. A tam je nadšený mladý vědec, který se vrhá do pátrání a zkoumání, a starý skeptický profesor, kterého hraje Sommer Roztomile, který hraje právě podle mě tu autoritu těch zásad. Jo? A ty ukázky malé jsou asi minutové, tak s dovolením vydržte. Hezky ukazují, že vědu dělají vědou až vlastně to uplatnění zásad. Nejenom práce na tématech, které jsou nějak metodicky zpracované. Víte, co to znamená, Pinkertone? Objev, obrovský objev. Vy jste můj anděl. Ano, ano, anděl. Ano. Já jsem to dokázal. Dokázal jsem to. Já jsem to dokázal. Tento princip, který jsem nazval princip X, zabraňuje růstu některých stafilokokových rodů a rozpouští a ničí stafilokoky z uvedeného hnisu. Jeho rozmnožování je pak prakticky nekonečné. Prakticky? Co to znamená prakticky? Kolik pokusů si provedl? 151. Dobrý večer. A to si dovolíš mluvit o nekonečnu? Prosím tě. Zkoušel jsi jeho účinky na pevné agarové půdě? Ano. Za různých teplot? Tady jsou výsledky a plán další práce. No a kde máš rozmnožování principu na mrtvých stafilokokách? Nepokládal jsem to za nutné. A jak chceš zjistit, jestli je to živý nebo mrtvý vírus? Já to napravím, pane profesore. A kde jsou jiné vzorky? Kde je srovnání, literatura, kontrola? Jsem ve spojení s nemocnicí v Dolním Manhattanu. Dostávám vzorky každý den. Nic nesmíš opomenout. Vrhnou se na tebe jako psí smečka. Za třetí. Výsledky opakovaných pokusů aplikovaných na mrtvých stafilokokových kulturách v rozdílných podmínkách. Máte to? Na mrtvých stafilokokových kulturách v rozdílných podmínkách. Na chvíli to přerušíme svečno. Prosím. Už se nemůžeš dočkat, až tě budou trhat na kusy? Ještě si nesnesl vejce a už to krákoráš do celého světa. Klinické zkoušky ještě před dokončením výzkumu. To co to má znamenat? Ředitel Taps se domnívá, zkrátka doporučil mi, abych to publikoval. Taps je kramář. Ty jsi vědec. V zásadních věcech mám jasno, výzkum je prakticky hotový. A kde máš chemické zkoušky? Co? Vlivy pohlaví, věku, laktace pokusných zvířat, klasifikace podle vlastností, kde to máš? Kde? Nikde nic! To je lajdáctví, touha po pochybné slávě, šlendria! Co to děláte? Chci tě uchránit před zklamáním.
Tak to, jak tam trhá ty papíry, to je věda. Ne to před tím, co ten mladý badatel odkryl a odhalil. No ale ještě jedna věc, která by teda to členění podporovala. Nevím, jestli jste si všimli, asi jo. Na stránkách Sisyfa je odkaz na takzvanou paranormální výzvu, kde jsou zváni k ověřitelnému testování právě ti, kteří si o sobě myslí, že mají nějaké extra schopnosti a nadání, proutkaři, kartáři, telepati, detektoři různých živých organismů za stěnami a tak. A mohou vyhrát peníze, už je tam přes miliony nějaké, a mohou pak postoupit do nějaké další, kde by se vyhráli třeba $1 million. Je s podivem, že se jich hlásí tak málo, teda když by měli tak dobře ovládat ty svoje schopnosti, tak by pro ně neměl být problém získat milion, že jo. Ale tam je právě zajímavé, což je symptomatické snad pro to naše členění a třídění, které jsme si tady trošku předvedli, že ty jejich metody jsou jim ponechány. To je na tom totiž to zajímavé. Když tam je pozvaný proutkař, tak oni ti sisyfáci neřeknou dogmaticky a imperialisticky, co to máš za nesmysl v ruce, zahoď ty hůlky nebo jo, tu virguli, to je přece absurdní. Ne, oni řeknou, jo, dobře, myslíš, že to funguje, máš metodu, je to tvoje metoda, že jo? Tak pojďme. Nic jiného neuděláme vlastně teď, že my ti ponecháme tu tvoji metodu, ale jenom ji oblečeme do testovatelného opakování. Provedeme dvojitě zaslepený test, takže ani my, ani ty nebudeš vědět a uvidíme. To je přece úžasné, jakoby vlastně. Ten vědec neřekne z principu, ty jsi vůl s dovolením, nebo ty nemáš pravdu. On nic jiného nechce po těch ezotericích, než aby si vzali to svoje nářadí a jenom pouhé v oblečení je do toho opakovatelného intersubjektivního testování ukáže, jestli teda mají nebo nemají nějakou průkaznou platnost. Jo? A to není nic proti ničemu, v tom není přece žádný dogmatismus, ani žádný nepřející vylučování něčeho jiného. Že teď jsme u toho celkového principu. Nic z té pavědy neumí projít tím opakovatelným testováním. Nic z toho, to je ta základní demarkační linie, se nespoléhá na, nebo neumí uplatnit ty zásady. Žádný astrolog si nevede opravdu nahlédnutelné intersubjektivní záznamy o tom, jakou relevanci měly ty jeho předpovědi. Jakmile všechny ty lákavě vypadající alternativy, třeba v medicíně, homeopatie, akupresura, necháte těm lidem v těch jejich, ale oblečete je do těch zásad, tak selžou, nemají prokazatelné výsledky, které by se lišily od nahodilého hádání nebo házení mincí, takže jsou irelevantní. Vlastně je to všecko naopak. Nabubřelí jsou všichni ti ezoterici a pavědci, protože hlásají, že mají pravdu, že to působí, že to léčí, aniž by za sebou měli tu aparaturu těch zásad a nechali to jimi projít. Jakmile to jimi nechá projít, tak to selže. Nikoliv náhodou většina z těch pavědeckých teorií má vždycky nějaký bodík, kterým jako chtějí uniknout z toho exaktního zkoumání. Vždycky je tam něco neviditelného. Nějaká čakra, nebo nějaký meridián, nebo nějaká paměť vody, nebo nějaká aura, kterou vidí jenom někdo, jo, něco nedetekovatelného. Ale ono je to nakonec jedno, to je právě to legrační. Často slyším argument, no ty jsi zapšklý materialista, když neuznáváš alternativy, protože ty chceš si všecko ohmatat, ty chceš mít všecko vidět na těch tabulkách. To není vůbec vlastně pravda. Já mu nechám tu virguli v ruce, já mu nechám ten homeopatický lék, který mi vyrobí, ať si ho vezme sebou. Já ho nechám zapíchat ty jehličky do těla, ale jakmile to projde těmi zásadama, tak se musí na konci říct, nemáš doloženo, že to funguje. Je to prostě přinejlepším půl na půl a to prostě můžu hádat, ten stav. Že jo? Když budu za zástěnou jenom tak střílet čísla, tak se trefím, budu mít stejnou účinnost jako ty s tím tvým lékem, nebo možná dokonce lepší. Tak je to bezcenné. Nemůžeš to prohlašovat za fungující a účinné. A ty to přesto děláš.
Za to se vlastně udělují ty balvany, ne za to, že se řekne, ty nemáš pravdu, my máme pravdu s velkým P. Mimochodem, na začátku té série zrovna tady kolega docent Zlatník, velmi sympatický, a já myslím, že to je vlastně v základu každé vědy, říká, vždyť my bychom byli rádi, kdyby to fungovalo. Vždyť by to bylo bezvadné, kdyby fungovala homeopatie. Vždyť by to bylo skvělé, kdyby někdo byl schopen za zástěnou rozpoznat schovaný předmět jenom jako myšlenkou. Jo? Vždyť ta věda se na to třese přes různá selhání, která jsou většinou vázána na individuální hlupáky, tak celý ten postup vědy ukazuje, že věda je nadšená přece co do otvírání těch alternativ. Vždyť ta moderní medicína zrovna. Vždyť by nemohla udělat takový obří pokrok, kdyby ty vědci nebyli natěšeni na nové možnosti a nové postupy. Proč by museli nutně z principu zavrhovat proutkařství nebo homeopatii? Ale prostě ty relevantní studie nevyšly, tak se to zdvořile odloží a žádný odpovědný vědec nebude říkat, že to funguje. To je celý ten problém. Nic jiného v tom vlastně jakoby není, že jo? Samozřejmě, že v některých krajních blbinách můžeme už snad na určité úrovni vývoje vědy říct už na začátku, to je kravina. Ta věda už má nějakou úroveň, má nějakou zkušenost, která nás opravňuje s velkou pravděpodobností říct, že to asi fungovat nebude. Jo, jako i ten proutek třeba, že jo, nebo nějaké ty masivní vpichy někam, nebo homeopatie. Protože homeopatie, aby fungovala, by musela porušit, já nevím, asi 5 nebo 6 základních zákonů moderní vědy nebo chemie. A to už je podezřelé teda, tak proč bych to měl jako beze zbytku přijímat, že jo? A teď jde celé o to, že my musíme ve veřejnosti obrátit pozornost na ty zásady, které sebou nesou potom při pohledu na vědu všechny ty pěkné a pozitivní věci, že jsou vlastně zdrojem nebo výrazem skepse, opatrnosti, kritičnosti, dřiny, námahy, obřího étosu, který si ta věda mimochodem vygenerovala sama ze sebe, to je taky úžasná věc. Tu etiku té vědy si ona sama nastavila, to nepřišlo z žádného předpisu vnějšího, ale z žádné autority nebo z žádného nařízení. A to, co hlídají ústavy, akademická svoboda a univerzity, nejsou pravdy s velkým P. To je hanebná pomluva. Je to hlídání si těhle postupů a ty postupy přece každý musí uznat, na vysoké škole se hlavně učíme. A všechno, co se na tom institucionálně balí, tituly, původ z nějakého ústavu, publikace v prestižním časopise, nemá znamenat, že dívejte se, sedněte si na zadek, já mám titul, já jsem publikoval tamhle, nebo já mám pravdu. To má být se vší skromností ukázka toho, že to prošlo nějakou důvěryhodnou procedurou a že to má teda tu privilej být to spolehlivé, být spolehlivým tvrzením, které nemusí být nutně pravdivé, ale musí být bráno jako důvěryhodně spolehlivé. A tuhle roli vědy a akademických ústavů musíme hlídat, jinak budeme v koncích. Jestli jich chce Bělohradský rozbít tím, že budeme na blogosféru, kde bez těch, jo, on tam tuhle, všimněte si, že tuhle tu záštitu, kterou by měla sebou nést univerzitní půda, bere právě jako politickou zlovůli, kterou je potřeba rozbít tou alternativní blogosférou. Ale ve skutečnosti je to naopak. Ta záštita té vědy je projevem skromnosti a skepse a kritičnosti a tudíž důvěryhodnosti, nikoliv nabubřelosti. A není potřeba jí se bát, ale naopak spíš jí oprášit, pokud. Ale musí být pěstována skutečně, nesmí být zanedbávána. Čím se zpětně ale hlásáním profesorů Bělohradských spíš teda rozmělňuje potom. Jo? Když mu budou dopřávat sluchu, tak bude dojem, že jsme banda podvodníků, kteří si jenom uzurpují peníze. Že? A pak to bude budit spíš nedůvěru, když bude někdo pocházet z nějaké univerzity. A stejně tak na té blogosféře, jestliže teď se bude, přece se teď mluví o tom, že já nevím, že teď se mluví o takzvané postfaktické době, že je takový chaos v informacích, že si s tím mladí neví rady, neumí rozpoznat falešné zprávy a falešné diskuze od pravdivých, jenom tak šmejdí, ty vyhledávače nemají kontextuální zatím nějaký dopad, to je prostě vnější hlediska, kterými se vynoří nějaká
pravda. Četl jsem někde hezký, zajímavý bonmot, že internet poskytuje informace, ale nikoli vzdělání, což je právě jako dobré. A bude zapotřebí, tak jak dřív byly třeba seriózní tiskové agentury, kterým se dalo věřit, i když nemuseli mít pravdu, tak si tak zakládali na té důvěryhodnosti, jako byla Reuters nebo já nevím, BBC svého času. Teď se to rozežralo, jo? Takovým tím alternativním politickým gestem, ty se vytěsnili, tahle mainstreamová média se jim pohodlivě říká, a ztratili, vytěsnili se z toho pole, včetně té důvěryhodnosti, kterou si léta pěstovali. A teď se tak vytěsňuje ta věda, včetně té důvěryhodnosti, kterou si sama vypěstovala. Je potřeba to nějak ve společnosti zvrátit a vrátit, obnovit důvěru v tu vědu, ne že my jsme šiřitelé falocentričtí pravd, ale že pěstujeme důvěryhodné prostředí pro jejich získávání. To je celé, že jo. Ale tomu bohužel, už končím. Tomu, ještě větička, tomu bohužel neprospějí různí ani postmodernisté, že jo. Jestli to tady mám, nemám, ale okamžik, jenom taky ne. Promiňte. Naštěstí za to všecko Bělohradského stihl spravedlivý trest, takže tím můžeme skončit. Tak, děkuju vám za pozornost a já bohužel musím teda utíkat. Myslel jsem, že třeba bych zůstal na nějaké debatě nebo diskuzi. Omlouvám se, že když jsem tady viděl kapacity ve svém oboru, že samozřejmě pro ně to muselo být banální. Na druhou stranu předpokládám, že tu třeba byla i jako širší veřejnost laická, tak zase jsem musel brát ohledy na ně, pro tak různorodé publikum se špatně přednáší, ale milé teda, jako zase, jestli je pravda to, co si myslím. A doufám, že teda nějak společně jsme naladěni na stejnou notu a že budeme mít chuť vrátit důvěryhodnost té vědě a nebát se teda vylučovat ty alternativy, jakmile zjistíme, že nedodržují ty zásady. Tak by to mohlo být takové jednoduché kritérium a prostě se s nima bavit nebudeme. Tak děkuju za pozornost. No a my panu profesorovi. Zeman, ano, ano. Taky moc děkujeme. Dáme mu možná nějakou tu otázku ještě, ale on potom odejde a my nemusíme ho nemutíkat. Můžeme se třeba i pobavit mezi sebou nad těmi otázkami, co tady pan profesor nadhodil. Hlavně bychom ho měli povzbudit, že vidíte, že těžce nesl zápas s Pálešem. No, to bylo, tenkrát to začalo u mě. Mně jako předsedovi přišel dopis do vlastních rukou, ještě ke všemu ze Slovenska. Jsem si říkal, co to je. No a v tom dopise bylo, že musím jako předseda zařídit, aby se mu profesor Hešt omluvil, a když ne, ať ho vyloučíme ze Sisyfa. Takhle, jo? No tak, že jo, no tak tím na sebe upozornil, kdybychom se třeba ani nevšimli, protože je těch jurodivců fůra. No a tak jsme se jim začali zabývat a nakonec, pane profesore, víte, když řádil na Západočeské univerzitě ten Páleš, tak jsme tam napsali rektorce, že už to takhle nejde, a ona ho odbyla, že jo, ukončila ho, vykázala ho z té školy konečně. Takže nakonec jsme zvítězili, ale je takový divný, že administrativně, jo? Vítězem polemik byl vždycky Páleš, no. Tak. Mimochodem, nevím, jestli jste neslyšel něco o projektu Krumlovia. To měla být celá alternativní univerzita. To se to řešilo vážně, bylo to už i politicky dost na rozvinuté stupni u Českého Krumlova, nějaká i vědecká vesnička a další nějaké aktivity. A samozřejmě, že kolem toho byly Asenzové a ne snad Páleš přímo, ale dovedl bych si představit, že by tam Páleš přednášel. Ale díky vám to není, jinak už teď
jsme dostali z Evropy miliardy a stavilo by se to. No. Jo, čili to byla vážná. Oni po mně chtěli nějaké stanovisko, no, tak zase jsem fungoval jako imperialista a... Ano. Čím se živí Bělohradský? Koho? Bělohradský? Já nevím, on přednáší v Terstu... Jo, Páleš, ne, Páleš. No, byť má, ježiš. On má tu školu angelologie a tam vybírá eura jako dost velké peníze. Školu angelologie. On tam dělá kurzy pro prázdninové třeba. Ne, to je placené. Tam přijde třeba 100 lidí, oni tam mají přednášky, cvičí tam, každý zaplatí 50 euro a on z toho třeba má... Pane profesore, tu 70-stránkovou polemiku, to nejenom vy, to taky Václav Hořejší na to skočil. Jo, tam taky, je taky tolik stránek. A to všechno je na stránkách toho Páleše, čili kdyby někdo chtěl si skepticky počíst, jak diskutují naši přední profesoři, jo, s Pálešem a jak Páleš vítězí, protože ten měl vždycky poslední slovo, tak si najdou jeho stránky a tam to všechno najdou. Tak. Já se omlouvám, budu muset jít, protože mě jede za 3/4 hodiny vlak a ještě musím se nějak umístit, abych neodešel s tím zařízením.